Větřkovičtí hasiči slavili v sobotu 17. srpna 90. výročí založení sboru. Významné jubileum bylo připomenuto výpravným průvodem s muzikou, výroční schůzí a odpoledním výletem, kde se sešli jak domácí hasiči, tak nespočet hostů. Díky kronikám a biletinům, které byly vypracovány při jubilejních výročích sboru, mají o jeho vzniku před 90 lety velmi dobré informace. Jak uvádí zakládající listina ze 7. srpna 1923, sbor tenkrát nebyl založen, ale tehdejší úřední řečí jeho zřízení nebylo zemskou správou zakázáno. To byla taková vlna zakládání sboru v celé České republice nebo v tehdejším Československu a vlastně ti naši se k tomu přidali. Sbor patřil tenkrát k nejmladším v okolí, ale měl hned z počátku celkem 58 členů, 42 činných a 16 přispívajících. Členství bylo dobrovolné, čestné z vůli pomoci bližnímu v nouzi a noví členové museli skládat slib. Ti členové byli velice aktivní, pořídili si tu pevně roční stříkačku za tehdejší peníze 21 700, to byla obrovská cifra. Když si vezmete, že pevní příspěvky byly 10 korun, tak to bylo opravdu velké peníze, do 10 let potom postavili tady tuhletu zbojnici. Lubina, ať s malým počtem obyvatel, má dva samostatné hasičské sbory, Lubina 1 a Lubina 2. A je to v současné době jediná rozdělená organizace v místních částech Kopřivnice. Právě před rokem v srpnu si hasiči v Drnholci připomenuli 60. výročí založení sboru Lubina 1. Kdysi Drnholec a Větřkovice byly samostatné obce a zboje vznikly v samostatných obcích, a při spojování obcí se nespojili, prakticky jako jediná organizace. No a když se to přifařilo pod Kopřivnici, tak opět ty zboje zůstaly samostatné. Hasičský sbor několikrát velmi významně pomohl při hašení požárů, i když jich mnoho nebylo. Kroniky připomínají, že zřejmě nejtěžším zásahem byl v roce 1967 požár v Tatře. No, asi zasahu tady moc není, naštěstí teda v obci jsou dbalí občané, takže nám moc nepodpalují. Ale největší zásah takový byl asi v Tatře, když tam hořela, tuším, rámovna a ještě jeden objekt. A tehdy byl našemu sboru dokonce zvedený Taty vysloveno poděkování. Hektické období v životě sboru přišlo v 70. letech, kdy dosahoval velmi dobrých výsledků v požárním sportu a byla zahájena práce s mládeží, která se rozvíjí dodnes. V současné době má sbor včetně omladiny téměř 80 členů a členek. Uplynulých 90 let činorodé práce si všichni připomenuli při sobotním setkání, které bylo zahájeno slavnostním průvodem s hudbou a prapory. V podobném stylu se konalo naposled před 40 lety. Na výroční schůzi by ocenění zasloužili hasiči. Jsme ocenili členy, kteří v uplynulých letech odváděli větší porci práce. No a samozřejmě ty zasloužilé členy, kteří mají odsloužena léta ve sboji a podobně. Ocenili potom i nás, třeba z okresní sdružení nám udělilo čestné uznání, slovenští bratři z toho k praporu a podobné ocenění. Oslavy pro širokou veřejnost pokračovaly odpoledne na hřišti. Tam byla právě ukázka cvičení s tou historickou ruční stříkačkou z roku 1924, dětský koutek, kde jsme představili činnost mladých hasičů. No a potom tam byla taková ukázka disciplíny TFA, zvané tež železný hasič, samozřejmě přizpůsobená našim možnostem.